Čau, čau, vítám vás u dalšího videa a vidíte, tady mám Lenovo IdeaPad 320, tady běží Windows 10 Home a tady vidíte, že nespustíme Windows 11. Můžeme se podívat. Tak, Windows 11 nepodporuje tady tento notebook, kvůli tomu, že procesor je starý. Nebo nepodporovaný, protože Windows 11 potřebuje nejnovější procesory. Ale ten modul tady je, 4 GB to má a disk taky je v pořádku. A 2 HD a více má. Jenom ten procesor, jinak ten notebook je docela připravený na Windows 11, ale není. Kromě procesoru. Tak jo, to je vše pro dnešní video, mějte se fajn a čau čau.